Vyhovová, co je? Honza. Ty. Další. Takže jdeme na to, pravá pět, řeš, 200 metrů, retard rozleva. Ano, 150. 150 drobně. Pravá pět, dlouhá 80. Levá 3, do B, pravé 6A. Ty vole, tady těch prostek je. No jo, 200. Pravá 5A, vpravo do levé 5, do pravé 4A. 200, na pravou 5, taká do levé úzké, 8. Pravá 3 ven, 150 metrů. Pravá bude, ano, pravá 6, 200 metrů, do pravé 7, 50. Levá pod plným, ještě 100 metrů. Pravá 5A, do levé 6 ven. Super, super. Pravou 5 řízí. Pravá 5A, 150. Super, pravá 8, za palíkem. Dole ty vole, tady je těch kostek. Au. To bylo záživný. Pravá 3. Takže jdeme poprvé. Levá 7, zabalík. Pravá 5, dlouhá 80. Retardér. Zleva. Super. Pravá 5, vpravo. Levá 3, pravá 6A. Dobrý, super. 200. Pravá 5A, vpravo, levá 5. Pravá 4A. Skvělá práce. Rudou se. 200. Pravá 5, levá 8, úzká. Skvěle, pravá 6, 200 metrů. A někdo šel ven, ty jo. Super, pravá 7, levá 2. Teď je levá 2, sorry. Ještě stovka, bude pravá 5A do levé 6 ven. Skvěle, levá 5A do pravé 6, levé 6. Skvěle. Pravá 5, řísí to do stovky. Skvěle, pojď, pojď, pojď. Pravá 8, za balíkem. Dobře, dobře řešený. 150. No a pravá 8, za balík. Máme to po druhé? Ano, druhé kolo a jdeme dál. Pravá 5, 200. Retardér levá, zleva. Jasně, 150. Do pravé 5, dlouhé 80. Levá 3, pravá 6. Brutálně. Dobře, skvěle. Máme šika, jasně. Jo. Pravá pitá. Jo, dobrý, mám. Jo, promiň, promiň. Dobrý, mám. Vidíte, jsem se 200. Pravá 5, do levé 8 úzké. A pravá 3 ven. Super, pojď. Do pravé 6. 200. Pravá 7,50. Do levé 2 deplnejch. Ještě 100 metrů a pravá 5A, do levé 6 ven a 100 metrů.
levá 5A, do pravé 6, levá 6. Pravá 5 řízní, stovka. Pravá 5A, 150 metrů. Pravá 8. Super, super, super. Všichni mají stejné podmínky, levá. Levá 100. Pravá 3. Máme ještě kolo, jo. Tak, třetí kolo máme za sebou, jdeme do levé 7 za balíkem. Stovka. Pravá 5 řeš. A 200 metrů. Do retardéru zleva. Paráda. 200 metrů. Pravá 5. Dlouhá. 80 metrů do levé 3, pravé 6A. Výborně. 200 metrů. Pravá 5A do levé 5. Pravá 4A a 200 metrů, pravá 5, do levé 8 úzké, výjezd pravou 3 ven, 150, do pravé 6, 200. Pravá 7, 50, levá 2, pod plným, 100 metrů do pravé 5A, do levé 6 ven. Levá 5A, do pravé 6, levé 6. 50. Pravou 5 řízní. 100 metrů 5, pravá A, 150. Skvělé. Pravá 8 za balík. Pravá 8 za balík. Levá 2 výjezd. 100 metrů. Máme za sebou čtvrté kolo, jdeme do posledního. Pravá 3 dlouhá, ještě 50 a levá za balík 7. Tak, skvěle. 100. Pravá 5. Co se děje? Štou že? No. Retardy rozleva. Pravá 2 dlouhá. Tak. Pravá 5 dlouhá 80, levé 3, P6 dlouhá, na té rovince nám udělá místo 200, super, pravá 5A do levé 5, pravá 4A, skvěle, máme ho 200 metrů, pravá 5 do levé 8 úzké, pravou 3 ven, 150 metrů, do pravá 6, ano. 200 metrů, pravá 7, 50, levá 2, full, ještě 100 metrů, do pravé 5A, levá 6 ven, 100 metrů, levá 5A, do pravé 6, levé 6, pravá 5 řízí, 100 metrů, pravá 5A, 150 metrů, pravá 8 za balíkem, jest levou 2, skvěle, vynikající, pravá 3 dlouhá, ano, ještě 50 a jdeme po pátém kole, ano, do levé 7 za balík, pravou 5 řeš, 200 metrů, retarder zleva a 150, teď už nás nezbrzdí, pravá 5 dlouhá, 80, do levé 3, pravé 6, dobře, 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 pojď drž to, drž to až do cíle, 200 metrů, pravá 5A vpravo, levá 5 a pravá 4A, 200 metrů, P4. A jedeme ven, jo? Ano, furt drž to, drž to, drž to. Tady pravá 5, rovně do cíle. Drž to, drž to. Tady je potřeba. Je to tam.
Sei lì. Super. Ty vole, vyníkající. Vyníkající.